Já vás zdravím, dámy a pánové, toto video je určené pro lidi, kteří by se chtěli zabývat JavaScriptem a zrovna zvažují, že by se pustili do tohoto žlutého kurzu. Tak jenom bych chtěl říct, že tento žlutý kurz je starší kurz, jsou tam starší zápisy. Pokud chcete moderní, nový kurz, tak určitě běžte do tohoto zeleného kurzu. V tomto zeleném kurzu najdete jednak modernější zápisy a taky ten kurz širší, to znamená to, co vlastně obsahuje tento žlutý, tak stejně máte zde v tomto v tomto zeleném, takže určitě doporučuji jít rovnou tady do toho zeleného a tady tomu žlutému se nevěnovat, zároveň po vydání tady toho videa počkám nějakou dobu a potom tento kurz odstraním, aby to lidi nemátlo, ale postupem času se prostě dostáváme k tomu, že některé ty zápisy zastarávají, tak je potřeba vydat, vydávat nové kurzy. Takže určitě místo žlutého šáhněte po zeleném. Jenom ještě bych rád upozornil v tomhle zeleném, pokud byste se mu věnovali, tak úplně na začátku je ukázán příkazový řádek. Pokud by vám ten příkazový řádek nešel, to znamená spuštění JavaScriptu pomocí terminálu a příkazového řádku, tak se nic nebojte, protože o čtyřky už se zase všechno dělá v prohlížeči. Na to se taky velice často lidi ptají a zasekávají se tady u těch prvních videí. Je to pro vás jenom ukázka toho, že JavaScript bude spouštět různorodě, ale my to pochopé budeme dělat tadyhle o čtyřky dál. V prohlížeči či tak, jak se to, tak, jak se to má. Takže tohle je jenom takové informační video. Počítejte s tím, že tady tento kurz v nějaké brzké době zmizí. Ještě tam chvíli nechám, aby si lidé mohli ten kurz dokoukat, pokud ho mají rozkoukaný, ale doufám, že většina lidí už rovnou přejde sem na ten zelený.